Julie, slyšel jsi někdy o filozofii, která říká, že pokud člověk uzná svou chybu, je mu okamžitě všechno odpuštěno? Slyšel jsi ale kecama běž do hajzlu. Ten, kdo to tvrdí, nemusel kvůli tobě sbírat mikroskopický kousky lebky, aby tě dostal z průseru. Všechno má svou míru, Julie. Já nedokážu spolknout tolik nadávek. Jsem jako závodní auto, kterému točíš motor do červenýho. Chci říct, že je to o hubu vytáčet závodní auto do červenýho. To je všechno, vole. Mohlo by bouchnout. No jo, tak ty bouchneš. No, může být. Tak v tom případě já budu rovnou srát atomový hřiby, ty kreténe. Pokaždý, když se dotknu toho mozku, tak ve mně zašpouká nitroglycerin. Jsem jak bedna dynamitu. A vůbec, co vlastně dělám tady vzadu? Ty jsi ten, kdo by tu měl zkoumat šedou kůru. Činžneme se. Budu mít podělaný okna a ty skládej negrovi lepku. Dobrá práce, pánové. Možná se z toho dostanete. Nemůžu věřit, že je toto auto. No, group sex kvůli tomu spolu zatím pořádat nebudem. První fáze mytí auta skončila, čeká nás fáze druhá. Umejt vás dva.